sobotu 18. května 2013 proběhl Den otevřených dveří Českého rozhlasu. Akci nám přiblížil senior specialista marketingu Českého rozhlasu, pan Jakub Hric. Naši posluchači se mohli vlastně přijít podívat do budov, které neznají, to znamená do místností, kam se za normálních okolností nedostanou a dostanou se třeba jenom hosté do našeho vysílání. Mohli si projít jak ulici Římskou, tak Vinohradskou a v každém patře pro ně byl připraven doprovodný program některé ze stanic. Co vidíte tady kolem mě, to je newsroom, zpravodajský sál, kde se rodí veškeré zpravodajství radiožurnálu, tedy zpravodajské stanice Českého rozhlasu. Tady na těchto místech ve službách sedí redaktoři sportu, redaktoři domácího zpravodajství, zahraničního zpravodajství, lidé, kteří dávají příspěvky na internet, kteří se starají o sociální sítě, anebo kteří dělají takovou mravenčí a nesmírně důležitou práci editorů. To jsou takový koncoví kontroloři, kteří nám ručí za to, že do vysílání se nedostane nic, co nebude ověřené, nic, co by bylo chybné. Dvojka se na ten letošní Den otevřených dveří připravila velice zodpovědně, protože jsme oslovili divadlo Semafor a oni souhlasili se spoluprací na tomto dni, takže k nám zavítal Jiří Suchý, Jitka Molavcová, ale i dávné hvězdy divadla Semafor. Dámy a pánové, je nám velkou ctí, že jste navštívili Dvojku Českého rozhlasu právě dnes, nebo je to 90 let, ve 20 hodin 15 minut, kdy poprvé předchůdce Českého rozhlasu začal svoje vysílání. Máme z toho velkou radost už taky proto, že většina z nás, kteří denně vysíláme, jsme tady s vámi. Budou součástí tohoto programu zajímavé hosté Jiří Suchý a Jitka Molavcová. Přijdou také Jan Smigmátor a Daša, čili bude se tady muzicírovat. A vlastně celý Semafor, protože nejenom podle mého názoru Semafor je velkou součástí historie Českého rozhlasu, tak celé odpoledne tady bude Semafor. Já už dodám jenom jednu větu. Moc vás vážíme a jsme moc rádi, že jste přišli. Děkujeme. Dobře se bavíme. Český rozhlas Dvojka, nezatloukat, aneb mi dva a čas. Krásné, příjemné dopoledne, milí posluchači. Pokud máte vy, kteří jste doma u svých přijímačů a už breptám, pocit, že je tady trošku jiný zvuk, že je tady trochu větší šum než kdy jindy, tak je to tím, že tady ve studiu Dvojky na Dvojce Českého rozhlasu je těch posluchačů tolik, že se sem ani všichni nevejdou. Takže vás srdečně zdravíme na dnešním Dni otevřených dveří, který právě tímto začíná. Divadlo, které už víc než půl století vyrábí radost. Já myslím, že snad žádná jiná kulturní instituce v našich novodobých dějinách nevstoupila do našich životů tak razantně a trvale jako divadlo Semafor. Právě semaforské písničky, které si zpíváme a milujeme napříč všemi generacemi. A já jsem opravdu moc šťastná, že můžu přivítat jako první hosty letošního Dne otevřených dveří na Dvojce a zároveň taky jako hosty svého pořadu Nezatloukat a nedmi dva a čas Dvojici protagonistů nejvzácnějších. Jiří Suchý a Jitka Molavcová, srdečně vás vítám, dobrý den. Dneska je 18. května, je oslava Českého rozhlasu. Ano, ano. Když Jiří Šlitr odešel jaksi do jiného angažmá, tak kde tedy do angažmá, kde to musí být nádherný, poněvadž nikdo se o tam tak ještě nevrátil, tak jsem už nechtěl žádného partnera. A když se tam objevila ta Jitka, tak jsem najednou si říkal, pozor, tak to je zase něco úplně jiného. A začal jsem uvažovat a napsal jsem takový pořad Jonáš, dejme tomu v úterý, a tam už Jitka figurovala jako Melicharová a už tady vznikla zase dvojice, která navazovala na tu tradici Jonášovskou a Šlitrovskou. Yeah, yeah.
věrná posluchačka dvojky. Jsem byla moc ráda, že jsem se setkala s panem Františkem Novotným, s paní Stáňou Duchovou, s panem Kokmotosem, s panem Kudrnou. Pana Andrleho jsem viděla, což jsem byla moc ráda. A s dalšími teda osobnostmi a budu na to moc dlouho vzpomínat. Akce k 90. narozeninám Českého rozhlasu se mi moc líbila, protože je to můj nový svět a kamarád, Český rozhlas. Plzeň, Radiožurnál dvojka a i Noční linka. Tak nejvíc mě zaujala ta prohlídka, kde vysíláte moderátoři. To mě hodně zajímá, protože moc poslouchám rozhlas, dvojku nebo Radiožurnál a jiné stanice. Teda velice spokojená, já jsem teda přímo nadšená, mně se hrozně líbilo celé dopoledne.